těma vařečkama, o kterých jsem vám psala, že si je máte přivést sebou, to spojíte v jednu hmotu. Pak to nadzvednete a rukama z toho takhle vytahujete nítě, který pouštíte do studené slané vody. Čímž je utvrdíte v tom tvaru a už tam zůstanou. Jo? A to, že je to správně prokysaný, poznáte, že se to takhle krásně táhne. Takže je tu ještě souvislost s tím, jak je to prokysané a s teplotou té vody potřebné. Jo? Doma to nebudete nějaký závislosti asi hledat. Použijete, dáte do toho hrníčku, zalijete vodou, když je to málo a nejde to, no tak buď přilejete teplejší, pokud to je možné, ale když je to zalitý už vroucí vodou, vás to pálí do ruk potom a nejde to, no tak musíte nechat prokysat ten sýr jako takový. A jak prokysat, když už mě leží v horké vodě? Ne, tak ho musíte, však ho tam nedáte všechny. Dáte tam jeden kousek, jo? Dáte tam kousek, zkusíte to. Jo. Ten kousek vyzdáte, uválíte z něj kuličku a zbytek necháte na zítra, jo? To je strašně jednoduché. Jo? Je to málo popísaný, nejde to, může to být zase na druhou stranu moc? Když je to moc kyselý, tak se vám to tam rozpadne a bude se to potom trhat, jo? Bude se to potom trošku trhat asi, což je taky špatný, no. Tady máme sýr, který my dělali jsme včera a nepodařilo to, zatím není kyselý.